Nazdar lidi, vítám vás u zkušebního let's playe ze hry Red Dead Redemption a tohle je vlastně verze Xbox 360 konzole. A natáčím rovnou ve Full HDčku, abych vyzkoušel prostě, jak to všecko jde, jak to všecko funguje, 30 snímků za sekundu. No je zajímavé. No je zajímavé, že to na konzoli jde přepnout do 1080p. To je velice zajímavé. No, samozřejmě to, co je nejhorší, ale na tomhle let's play samozřejmě zase opět bude můj hlas, protože nevím proč, z nějakého důvodu prostě to nahrává, i když vlastně já to mám furt ten mikrofon ve stejné zdířce, tak to je ta kvalita toho hlasu je taková opravdu podivná. Jestli znáte moje předchozí let's play, tak samozřejmě víte, že ten zvuk je super, jo, dá se říct. Bezchybnej. Ale tadyhle prostě, tady je to jakési vychraptěné a já nevím, co s tím prostě, nevím. A pokaždé se to chová jinak. Ale super, je zajímavé, ta hra normálně neběží v 1080p, ale ono jakoby se to nějak převzorkuje nebo něco a ono to vypadá mnohem lépe, než když se na to dívám třeba normálně přes monitor, jo. I could use a rest. Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while. Thank you. Takže jdem si sednout samozřejmě. Já jsem to pustil až teď, protože já už jsem to zkoušel předtím trochu něco s tím dělat, nějaké tehtle mechtle. Mr. Marston. Já do toho ve skutečnosti vůbec neřvu a ono to je jakoby pře něco, přepasované nebo tak. A konečně budeme střílet. Bouchačka, super flinta, nejlepší flinta. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Akorát v těch jeho prackách vypadá opravdu jak dětská hračka. Come on then, let's mount up and take a look around. Mount your horse. Samozřejmě tu tvoji růžovou herku nechci, já chci moji herku. OK. Bony, ty jsi pomalá, pojď. Trvá ti všecko. Right, follow me. Keep your eyes peeled for anything suspicious. Máme mít oči na šťopkách a pozorovat něco. Děkuji, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Překvapivě, to je hodně plynulé, jako i s tou kartou. Je to zajímavé, člověče, no. Ono to běží, ono to neběží ani ta hra ani v HDčku, tak sub HDčku. Rabbits! Takže... Ještě jeden rabbit? Kde je rabbit? Thank you, Mr. Marston. Looks like we'll be having rabbit stew tomorrow. Vidíte, že tadyhle mám kruhový inventář. Bony ctě. Tam Google. Let's get going. We've still got plenty of ground to cover. Já nevím, ten let's play nebude mít ani 30 minut, já si myslím, že tak 15. Udělám jednu, dvě mise a ukončím to a nahraju to na YouTube, ani nevím, jestli to budu nahrávat na YouTube. Uvidím, no. Rozhodně se mi to ale dobře let's playuje. Ježišmarja, kojoti! Exterminate coyotes. Ježišmarja. Tak je těžko pádne to řízení koně.
zvalím tady tu pouchačku. Ještě tam jeden zaběhl. Dobré, ten už zdrhnul, kojot. It's something I've had a little experience in. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarlane. Vlastně opravdu je super na té Avermedii, že nemusím vůbec nic přerenderovávat v nějakém programu. A že to prostě rovnou nahraju na internet. A nemusím vůbec nic řešit. OK, takže jak v GTAčku máte svoji postel, kde si ukládáte hru, vždycky, když se zbudíte, tak po 6 hodinách. Tady máte nějakou bednu s extra municí. Že jo, já si myslím, že jako zkušební let's play by tohle to stačilo. Předem upozorňuju, já nehodlám tohle to let's playovat, jako tohle to je opravdu jenom, toto je jenom zkouška, jak to jde z konzole. Samozřejmě později, až dodělám vlastně, teď mám rozjeté 3 hry, teď mám Dishonored, Deus Ex Human Revolution a Borderlands 2, takže až to dodělám, tak samozřejmě bude let's play z nějaké kobzolové hry, konzolové, a doufám, že do té doby, já nevím, jestli ten mikrofon mě to štve, protože já jsem měl úplně parádně znící hlas takhle jako, a teď je to úplně takové na hovno. Takže nic, takže lidi, já se s váma rozloučím a u dalších let's playů a normálních videí už se s váma loučím, čau.